Městská rada má obrovskou moc a vy u toho nesmíte být. Ahoj, já jsem Vítek a vítám vás u druhého dílu, jak funguje naše město. Dnes se podíváme na městskou radu. A co je to vlastně ta městská rada? Městská rada je skupina radních volená ze členů zastupitelstva. Její počet členů je vždy lichý. Je to minimálně 7 a maximálně 11. V Lounech to praxi znamená 7 členů, včetně starosty a 2 místostarostů. A jak vlastně městská rada rozhoduje? Rada rozhoduje hlasováním. A to nadpoloviční většinou hlasů všech členů. A jaká má městská rada pravomoci? Městská rada má opravdu velkou moc. Kromě přesně vymezených pravomocí rozhoduje také o všem, o čem nerozhoduje zastupitelstvo. Její pravomoci dělíme na personální, hospodářské a organizační. Mezi personální pravomoci patří jmenování vedoucích odborů a ředitelů městských organizací. Mezi hospodářské pravomoci obce patří zajišťování chodu obce podle schváleného rozpočtu a uzavírání nájemních smluv. Organizační pravomoci znamenají hlavně určování pravomocí vně městského úřadu a určování počtu zaměstnanců. A kontrola úkolů plněných městským úřadem. Chtěli byste se na jednání městské rady někdy podívat? To bohužel nejde. Jednání městské rady jsou neveřejná. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Pokud ano, dejte like a sledujte nás na našich sociálních sítích pro více informací nejen z našeho města.